Paní ředitelko, z jakých veletrhů se skládá ten soubor jarních veletrhů na výstavišti PVA Expo Praha? Soubor se skládá ze 4 samostatných veletrhů. První a nejstarší je veletrh for Habitat, což je stavba a rekonstrukce. Druhé je veletrh for Furniture, veletrh nábytku. Další for Garden, to je všechno ohledně zahrady, také zahradní nábytek a technika. A poslední for Office, veletrh kancelářského nábytku a vybavení. Jak byste hodnotila ty letošní? My jsme velmi spokojeni, protože nám stoupl počet vystavovatelů, takže máme přes 600 vystavovatelů, to máme radost, 25 000 metrů obsazené výstavní plochy, takže to je určitě lepší než v loňském roce. A samozřejmě i návštěvnost předpokládáme, že bude dobrá, takže z našeho hlediska jsme spokojeni. A co novinky? Připravili jsme tentokrát novinku, jsou to ohlasy světových veletrhů, scéna, inspirace a trendy a tam vlastně návštěvníci mohou vidět, co nového bude v interiéru, jaké trendy jsou pro 2014 a myslím si, že to bylo velmi inspirativní nejen pro architekty, ale i pro veřejnost. Taky děkuji za rozhovor a gratulujeme. Také děkuji.